Novoroční ohňostroj se ve Vysokém Mýtě i přes nepřízeň počasí vydařil. Náměstí Přemysla Otakara II. Ožilo 1. ledna 2019 po setmění tradiční akcí, kterou pořádá město Vysoké Mýto. Ta je vždy spojena se společným přípitkem a konzumací výborné čočkové polévky. Pro všechny zúčastněné to byl čas setkat se svými známými či sousedy a osobně si popřát do nového roku. Já si myslím, že přát si můžeme pevné zdraví, to je základ naší spokojenosti, našeho života. Přát si můžeme štěstí, ale já osobně bych si přál, abychom měli svobodu, kterou máme už teďka 30 let, tak abychom ji dalších 100 let si mohli užívat. A svoboda je základ všeho. Potom samozřejmě prosperitu, lásku a myslím si, že taky trochu nadhledu a pokory, abychom v tom letošním roce mohli dělat jenom správná rozhodnutí. Takže to všechno bych si přál, abychom ve Vysokém Mýtě a vůbec v naší České republice měli.